plukovník generálního štábu ve výslužbě inženýr Alois Kadlčík, cena města Olomouce za rok 2022 za společenský přínos městu. Emeritní velitel a správce posádky Olomouc, válečný veterán a plukovník generálního štábu ve výslužbě Alois Kadlčík se díky svým mimořádným osobním a manažerským kvalitám zasloužil o výrazný rozvoj vzájemných vztahů armády České republiky se statutárním městem Olomouc v oblasti kulturních, sportovních, pietních a armádních aktivit. Společně s orgány statutárního města Olomouce se za armádu podílel na organizaci mnoha akcí ve prospěch občanů, dětí a mládeže. Stál za realizací řady úspěšných akcí konaných pro olomouckou veřejnost, jako jsou tradiční mezinárodní festivaly vojenských hudeb v Olomouci, slavnostní koncerty vojenských hudeb k Mezinárodnímu dni rodin, výchovné koncerty vojenské hudby Olomouc, dny otevřených dveří olomouckých vojenských útvarů nebo populární vojenské dětské dny a vzpomínkové pietní akty. Za dobu svého působení v armádě České republiky prošel Alois Kadlčík mnoha vojenskými posty s výtečným hodnocením a oceněními. V roce 2005 působil v zahraniční misi KFOR v Kosovu, za což byl vyznamenán medailí NATO za službu v souvislosti s balkánskou operací. Dále záslužným křížem Ministerstva obrany České republiky 3. stupně za vynikající plnění služebních a pracovních povinností a medailí za službu vlasti. Plukovník generálního štábu ve výslužbě Alois Kadlčík je autorem publikace Sté výročí vzniku samostatného československého státu a trvání posádky Olomouc. Jako správce olomoucké posádky přispěl nemalou měrou k pozitivnímu náhledu na vnímání armády širokou veřejností a tím pokračoval v historicky vojenské významnosti města Olomouce, za což mu patří velké uznání. Já si ceny města Olomouce nesmírně vážím, jednak proto, že jsem rodák z Olomouckého kraje, z Jeseníku, a měl jsem možnost více jak polovinu svého produktivního života sloužit, pracovat a samozřejmě bydlet v našem krásném městě. Já jsem velmi rád, že jsem se mohl podílet na řadě, doufám, pro občany města Olomouce zdařilých akcí, které jsme uskutečňovali za podpory velení posádky a nesmírné vstřícnosti statutárního města Olomouce. Dovolte mi popřát Olomoučanům do budoucna všechno dobré, aby žebříček pomyslných hodnot dobrého místa pro život stále rostl a aby se nadále rozvíjela spolupráce mezi posádkou a městem ve prospěch občanů Olomouce.